Dámy a pánové, vytrvalci, kteří jste zůstali, a je vás hodně, je vás většina, poslední tři přednášky nebudu dlouze uvádět, Olga Bernátová. Halo, už. Dobrý den, dobrý večer. Já jsem Olga a pracuji v knihkupectví Neoluxor. A kromě toho pracuji taky pro nakladatelství Kniha Zlína. Z dřívejška mám zkušenosti i z módního průmyslu a ještě jakoby z dalších oblastí. A já bych dneska chtěla mluvit o brandingu, protože je to věc, na kterou se specializuji. Nejsem úplně ten typ markeťáka, který by dělal jako klikací aplikace nebo PPCčka s velkými rozpočty, ale mám jednu výhodu. A to, že si umím povídat s lidmi. A teď ono to zní jako banálně, že to vlastně musí umět jako každý markeťák nebo každý, kdo dělá třeba social media. Ale není to tak běžné, jak se zdá. Je spoustu lidí, kteří umí napsat skvělý status, ale už hůře třeba reagují na podněty, neumí živit diskuzi, neumí dobře odpovídat na dotazy. Pak je spousta markeťáků, kteří jakoby v uvozovkách nemluví jako lidi a mluví jako příručky. To jsou zejména ty velké firmy, které mají ty style guidy a mají prostě před sebou napsané, jaké mají používat prostě slova, čemu se mají vyvarovat. A víceméně každá ta jejich odpověď nebo každý ten jejich status je jak přes kopírák. A tím pádem se ty jednotlivé značky od sebe vůbec neodlišují. V oblasti social media marketingu je velice důležité najít svůj vlastní styl a svůj vlastní hlas. Není to o tom, že byste museli mluvit hovorově nebo používat 5 smajlíků v jednom statusu, ale je to o tom, že dokážete vtisknout té komunikaci nějaký charakter. Vy když začínáte se sociálními médii, tak máte nějaký cíl. Většinou ten cíl je, že chcete vydělat, chcete nějaký zisk. Otázkou je, jestli potřebujete ten zisk hned, anebo jste ochotní počkat. Je celá řada firem, které jakoby hned chtějí konverze, hned chtějí nákupy, dívají se prostě na prokliky z Facebooku, jaká je návštěvnost webu, dostávají prostě reporty plné čísel a to studují a jsou z toho rádi, když tam mají ty čísla vysoká. A ty statusy potom, nebo celkově ta komunikace je hodně prodejní. A tím pádem se musí finančně živit. Takže neustále do toho dáváte peníze. Ale ty peníze se třeba, když to dělá někdo dobře, tak se vrací. Jo? To máte třeba z těch aplikací, nebo když máte promoted posty, máte nějaké slevy, máte nějaké offers a tak dále. Vrážíte do toho peníze a ty peníze se vám vrací. Nicméně problém je, že jakmile do toho přestanete investovat, tak se vám to taky přestane vracet. To je jako logický důsledek tady této strategie. Já proto mám mnohem raději branding. A vnímám obecně sociální média spíše jakoby nástroj pro brandování a pro customer care, to je jasné, protože tam se logicky přesouvají ty dotazy z mailů a z diskuzních fór. A méně to vnímám jako prvek výkonnostního marketingu. Určitě nemůžu popřít, že se na Facebooku, na Twitteru, na Pinterestu a tak dále prodává. Ale pro mě osobně to nikdy nebyl primární cíl a nikdy jsem nedělala s klientem, který tady tento cíl měl, protože v tom neshledávám úplně jakoby konkrétní dlouhodobý přínos. Přijde mi to krátkozraké. A na to máme potom jakoby ty PPCčka, nebo si tu komunikaci můžeme rozdělit. Ono samozřejmě je to rozdělené tak, že z části prodáváte, z části brandujete a ideální je, když se to celé prolíná. Ale nejde dělat úplně jakoby jenom jedno. Jo. Taky si nemůžeme pořád povídat o počasí. Občas je třeba ty lidi donutit něco koupit a naopak. Já vám dám jeden příklad z mojí praxe. Knížky jsou teďka docela in. Lidi to hodně kupují v knihkupectví, na internetu. Je tady spoustu firem, spoustu e-shopů, které prodávají knížky. A ten náš český trh tak docela jako hezky jede, že si tady docela pěkně uživíme a že nám to tady hezky kvete. A je to nastavené tak, že každý článek toho trhu si na tom dokáže vydělat. Jak autor, tak nakladatel, tak distributor, tak knihkupec. A kdyby teďka přišel, a o čem se mluví, do České republiky Amazon,
tak si myslím, že se můžeme dostat do problému, protože je to zahraniční firma s velkým zahraničním kapitálem, která si může na těch začínajících trzích dovolit dotovat věci a tlačit cenu dolů nebo vytvářet nějakou konkurenční výhodu, které to lokální prostředí nebude schopné vůbec nějak konkurovat. Nebude možné, abychom dali třeba tak vysokou slevu, jako může dát Amazon, díky tomu, že si to bude dotovat ze zahraničí. A tady nás zachrání právě ta značka. Proč lidi půjdou do Neoluxoru, proč si koupí e-knihu na Palm knihách a nekoupí si na Amazonu? Protože mají rádi tu značku, protože s ní mají nějakou zkušenost, a mají z ní nějaký pocit a líbí se jim. A potom jsou ochotní třeba dát i vyšší cenu nebo se smířit jakoby s horším servisem a přesto jdou za tou značkou. Takže pro nás je třeba teďka branding naprosto klíčový, pokud čelíme hrozbě, že přijde takovýhle hráč na trh a pravděpodobně to někoho položí. A doufám, že ne nás. Lidi jsou přelétaví. Jsou určité segmenty trhu, kde jsou docela loajální zákazníci. Ale většinou jednou si prostě koupí Pribináčka, jednou si koupí Jogobelu a jindy si koupí Activy a není třeba v jedné značce. A je to proto, dost často je to proto, že z té značky nemá žádný pocit. Že tam chybí nějaká emoce. Ten emoční marketing je teďka čím dál tím důležitější, protože nákupní chování není vždycky řízené rozumem. A dost často prostě naprosto iracionálně člověk něco nakoupí na základě nějaké momentální nálady, vášně nějakého nápadu, viděl nějaký film, něco se mu líbilo, potkal ho nějaká prostě zajímavá reklama a on najednou prostě nakoupí, i když by to běžně třeba vůbec neudělal. A proto potřebujeme dostávat ty emoce i do té komunikace. Na sociálních sítích jde tady tohle dělat velice dobře, protože tam vlastně dlouhodobě mluvíte s lidmi. Je to, jak když si vytváříte přátele. Jo, kdybych to přirovnala. Máte třeba PPC reklamu, to je něco jako, že já vezmu životopis a dám to někomu, on si ten životopis přečte a pak se mnou možná půjde na pivo. A když si s ním dlouhodobě povídám na sociálních sítích, tak to je, jako bych s ním chodila na pivo třeba 6x za sebou. A on se stane mým jakoby třeba dobrým přítelem. A když se bude pak pořádat 6 večírků ve městě, tak půjde prostě na ten můj večírek. No. A na těch sociálních sítích se to dělá snadno, protože tam probíhá taková ta normální běžná komunikace. Stejně tak, jak když si jdete s někým se mnou do hospody, tak úplně stejně můžete konverzovat i na tom Facebooku a záleží to na tom, jakým způsobem se projevujete, jak reagujete, co říkáte, s kým se tam bavíte a tak dále. Lidi tam chodí se hlavně bavit a komunikovat s přáteli. Nikdo tam primárně, nebo minimální procento je tam primárně kvůli nějaké firmě, kvůli nějaké stránce, kvůli nějakým novinkám, nebo slevám, nebo akcím. Jo, a samozřejmě, že lidi jakoby lajkují stránky nebo sledují účty na Twitteru, ale primárně tam nechodí na ten Facebook podívat se, co nového říká Vodafone. A je nutné se tomu trošičku víc přizpůsobovat. A zase se to neděje zas tak běžně. A ta jakoby potřeba komunikovat s přáteli se na Facebook stránky značek může přenést tak, že se tam třeba vytváří nějaká diskutující komunita. U nás to velice dobře funguje kolem blogů a i kolem třeba knižních blogů, kdy ty blogerky nebo ti blogeři, kteří mají Facebook stránky, tak tam mají opravdu loajální komunitu, která tam vytváří ty konverzace a ti další lidé zatím jdou. A je to úplně nádherný příklad toho, jak tady tohle celé má fungovat a jak se to vůbec neděje vlastně běžně ve firmách. Že se to děje víceméně spíš na těch neoficiálních stránkách, které vám určitě doporučuji navštívit, protože tam spousta skryté inspirace. My si můžeme ukázat case study, prostě kdo to dělá dobře, jaká firma na Facebooku a může vám ukázat spoustu čísel a říct vám, podívejte se, tady Alza, Amazon, Mall, kdokoliv to dělá parádně. Ale úplně nejlepší inspiraci najdete na těch stránkách, které mají prostě těch 400-500 skalních fanoušků kolem nějakého blogu, kolem nějaké drobné značky. A tak dále. Je tam opravdu skrytý potenciál. A tady tyhle hlavně umí komunikovat. Ti ostatní mají peníze na to, aby si udělali aplikaci nebo aby si zaplatili PPCčka. Ale tady tyhle si to fakt vydřou a ta strategie je kopírovatelná a přenositelná. Už to tady zaznělo. Nenakupujte fanoušky. Já to ještě zopakuju. Fakt je nenakupujte. Nemá to smysl. A já dokonce nejsem ani úplně zastánce toho, že by se měli nějak skokově získávat ti fanoušci. Když najednou dostanu za měsíc 30 000 fanoušků,
tak se mi s nimi velice těžko pracuje. Je to masa, je to dav, ke kterému najednou promlouvám. Já můžu zase přes nějakou aplikaci třeba nebo přes PPCčka sehnat prostě 10 000 lidí. Najednou tam mám talking about nějakých třeba 9 000 z toho, ale za prostě 2 týdny mi to klesne, protože nejsem schopná tu masu vůbec uřídit. Já mám raději, když se to více dávkuje, když si to postupně umíte tu svoji cílovku, ty svoje fanoušky zpracovávat. Nejdřív máte první várku, můžete k ním více individuálně přistupovat, tím pádem je jako lépe poznáte, uděláte si tam třeba nějakou skupinu influencerů, ti, kteří tam budou vytvářet ty konverzace a na které se ti další fanoušci, ti pozdější, budou nabalovat. Už se tam začne vytvářet nějaká atmosféra a je to mnohem lépe ředitelné, než když najednou dostanete prostě 30 000 lidí, což vypadá jako strašně super. Máte tam ten engagement najednou obrovský, ale většinou to jako nevydrží. Ta značka to většinou není schopná ukočit a pak ji zase dlouho trvá, než se dostane k nějakým vyšším číslům. Všichni prodáváme na sociálních sítích a snažíme se lidi motivovat k nákupu. Ale dneska už úplně nefungují takové ty faktické statusy a pobídky. Typu, máme tady komp, má to takovou ramku, takový procesor, stojí to tolik peněz, běžte si to hned koupit. Taky nefunguje taková ta nadřazenost a autoritativnost, kdy si ta značka jakoby pomyslně stoupne na nějaký stůl a začne všem ostatním kázat, já jsem tady prostě nejlepší, máme takové ceny. A už to tady vlastně dneska jednou zaznělo. Lidé to pak začnou považovat za spam, nebo respektive začnou se jim spojovat s tou značkou třeba i nějaké negativní emoce, protože ji vnímají jako, že jim něco nakazuje, něco do něčeho je nutí. A to se většinou lidem vůbec nelíbí, protože, jak už jsem říkala, ti lidé tam nejsou nikdy primárně kvůli vám. Co velice dobře funguje v současné době, je zabalovat tady tyhle nabídky do příběhu. Storytelling obecně je teďka velký hit a pokud máte schopného člověka, který je zběhlý v tom copywritingu nebo psaní těch příběhů, tak to opravdu může fungovat. Já jsem nedávno napsala úplně náhodou jeden status na jednu knížku a měli jsme z toho strašně moc nákupů té knihy a vůbec nevím, jak se mi to jako podařilo. Jo, prostě bylo to jako nějaký polibek z hůry, ale když jsem to pak srovnávala s těmi ostatními, tak jsem si dokázala představit, ano, tady se mi to prostě povedlo vytvořit ten silný příběh, který ty lidi motivoval k tomu nákupu. Bavte je. Všichni se strašně rádi zasmějí, ale nebavte je za každou cenu, že jako stáhnete na netu nějaký obrázek, který je strašně jako lol a vystavíte si ho na stránku a tam se budou prostě sbírat najednou 150 lajků. Každý vtip, který uděláte, by vždycky měl souviset s vaší značkou, protože jakmile se to otrhne, tak vám to narušuje ten brand. Vlastně dlouhodobě v té komunikaci pořád potřebujete tam mít tu značku, aniž by si to ti lidé úplně okatě uvědomovali, aniž byste jim vždycky prostě to dávali 100% najevo. Takže když prodáváte pračky, tak tam nebudete dávat vtipy o blondýnách, ale najdete si nějaké kuriózní případy z praní nebo ideálně třeba i z vaší firmy. Tam se děje dost často jako spousta věcí a lidi mají rádi zákulisní informace, rádi se o tom dozvídají a rádi se baví tím kolektivem, který v té firmě třeba žije. A ne zase každá firma si to jednak může dovolit, nebo to jednak jakoby povolí. Jo, že na to mají samozřejmě nějaké příkazy, zákazy a tak dále. Hodně funguje meme marketing v současné době a hodně masivně se rozjíždí animované gify. Bohužel ne na Facebooku, který je nepodporuje, ale co se týče blogů nebo na Google+, to třeba taky funguje, tak ty gify jsou fakt jako spoustu to má lajků, spoustu sdílení a lidi to baví. Můj kamarád založil blog Píšu diplomku, který byl celý poskládaný z animovaných gifů, které vyjadřovaly určité situace při psaní té diplomové práce. A během několika málo dnů tam měl 100 000 návštěvy na tom blogu. Chytlo to úplně jako veliký virál. Návštěvnost byla velká, lidi tam posílali své příspěvky a tak dále. A bylo to jenom prostě proto, že prokrastinoval a založil si nějaký blog. Ale ty gify jsou teďka docela zajímavé. Jo? To je takový starý nový trend, dalo by se říct. Snažte se poznat se s těmi lidmi. Ale když nebudu mluvit úplně o fanoušcích, tak ten člověk, který pro vás ty sociální média spravuje,
by podle mě měl fungovat ve firmě. Myslím si, že je to vždycky lepší, protože to člověk, který denně chodí k vám do práce, baví se denně s kolegy na kávě, na obědě, ví, komu zavolat, kde se poradit. Navíc jako denně má kontakt s tou značkou a dokáže ji vnímat tím pádem přirozeněji. A dokáže ji přirozeně potom jakoby interpretovat na těch sociálních sítích. A když máte externistu, tak se ho snažte maximálně zapojit. A není to jenom o tom, že se každou středu setkáte s agenturou u stolu, takhle jim podáte prostě ty novinky, vyměníte si několik zdvořilostních frází, oni si to pak prostudují a jdou domů. Je lepší, když za váma přijde třeba ten freelancer nebo někdo z té agentury a popovídá si s lidma, co tam v té firmě pracuje, přijde tam spíš jakoby tak na kávu, občas se objeví, když jde kolem, dozvídá se tak novinky třeba spíš i neoficiálně, než na těch oficiálních papírech, protože potom je schopný lépe nasávat tu atmosféru a to je pro tu komunikaci opravdu důležitá. Pokud poznáváte fanoušky, tak strašně dobře funguje při malé cílové skupině, to znamená, když máte opravdu konkrétní segment, se kterým pracujete. Tak funguje takzvaná Stanislavského metoda. To je divadelní metoda, kdy herci, kteří třeba měli hrát uhlíře, tak šli na 14 dní fárat do dolů, aby si to jako vyzkoušeli a aby dokázali se do té role lépe vžít a lépe ji potom zahrát. A to stejné můžete udělat ze svojí cílovou skupinu, ze kterou třeba pracujete. Je to tehdy, když máte třeba konkrétní věk. Třeba děvčata mezi 13 a 18 lety nebo lidi, co jezdí na inlinech, nebo já jsem měla třeba klienta a to bylo retro a v té době jsem začala konzumovat tu kulturu, kterou konzumují ti fanoušci. Přesto se podle mě jakoby nejlépe do toho ten člověk, který tu komunikaci řídí, dostane. To, že začne sledovat konkrétní filmy, konkrétní seriály, poslouchat konkrétní hudbu a třeba má pár insiderů v přátelích na Facebooku nebo s nima chodí ven na kafe. Je to časově velice náročná záležitost, ale extrémně se to vyplácí, jde to hodně poznat na té komunikaci. Já to na sobě vidím, jak vždycky vypadá začátek té spolupráce s klientem, kdy ho ještě tak úplně neznám a jak to vypadá třeba za 3-4 měsíce, jo, kdy já jsem třeba v případě toho retra teďka hrozně miluju AC/DC a poslouchám Iron Maiden a teďka poslouchám Citrony a Team a je to fakt jako, nikdy jsem to neposlouchala, ale teďka to fakt jako zbožňuju. Naučila jsem se ten styl nějakým způsobem chápat. A to samé bylo třeba s holkama, jo? Od těch 13 do 18. Třeba skupina One Direction je opravdu dobrá. Jo? Když se tomu otevřete, tak to je fakt dobrá muzika. Jo? Nemá smysl, aby to člověk dělal na sílu, aby se podíval prostě na ty seriály, filmy a pak si řekl, Ježíši, takové blbosti, jak to prostě může někoho zajímat. Naopak vždycky se v tom snažte něco najít. A ono to opravdu hrozně moc funguje. Je to lepší, než poslat někoho na třídenní kurz o social media. Tak ho prostě zkamaraďte s někým z cílové skupiny a dejte mu prostě televizi s DVDčkem a on je schopný to do sebe třeba nasát. Pokud je samozřejmě tím vhodným člověkem. Je to taky o typu, nemůže to dělat každý. Obecně pro branding a pro sociální sítě je důležité i si to umět naplánovat. Je důležitý timing a je důležitý i ten copywriting. To, jak máte dlouhý status, co tam říkáte, jak se trefíte do aktuální doby, do aktuální nálady. Je zajímavé, že třeba na Facebooku je největší aktivita v prime timeu, čili kolem třeba té 8-9 hodiny večerní. A Twitter se zase čte hodně ráno, když jezdí lidi do práce. Ale většina značek publikuje jakoby obsah stránek ve své pracovní době. Čili se úplně míjí s těmi jakoby nejdůležitějšími obdobími. A je to zejména tím, že spousta lidí to bere jako práci od 8 do 16. Nebo 16:30. A nevěnují se tomu třeba po večerech. Lidi velice oceňují, když umí značka rychle komunikovat. To je více pro ně třeba lepší benefit než sleva. Když si v 11 večer někam napíšou dotaz a někdo jim v 11 večer prostě odepíše, tak třeba na mě osobně to působí jako fantasticky. Že někdo v 11 večer tam sedí a čeká, až já mu napíšu, je celý nadšený, že jsem mu napsala a hned mi odpovídá. Jako parádní věc. Netlačte na ty lidi. Zase, příručka copywritera na sociálních sítích, kapitola číslo 1. Každý status, tweet,
post musí mít nějaké call to action, protože se to má sdílet a lajkovat a komentovat. Ale většina zase značek pracuje s tím, že má prostě 5 těch příručkových otázek. Co si o tom myslíte? Jak se dnes máte? Sdílejte to, pozvěte své přátele, anebo jestli se vám to, jestli souhlasíte, dejte like. A zase, používají to úplně všichni a trošičku se v tom ztrácí nějaká kreativa a nějaká přirozenost, protože v normálním případě nesedíte s člověkem v hospodě a neřeknete mu, Franto, jestli se ti líbí ten film, tak dej like, nebo co si myslíš? A za 5 minut se ho ptáte, co si myslíš? A za dalších 5 minut, a co si myslíš? A za dalších 5 minut zase, co si myslíš? Nemůže to fungovat, musí to být trošičku živější a přirozenější. Proto já jsem třeba úplný odpůrce style guideu. Já si to vždycky jako přečtu, ale omezuje vás to v té komunikaci. Ta komunikace pak nemůže být přirozená. Není to pak autentické a ti lidi tomu hůře věří, jo, protože pořád vidí něco, co by mohl vygenerovat nějaký UI robot. Poslední rada, nebuďte trapní. A tady bychom mohli zahájit novou přednášku o tom, co je trapné, protože to, co je trapné pro jednoho člověka, může být hrozně cool pro někoho jiného. Úplně krásným příkladem, který vám vřele doporučuji prozkoumat, je Dominika Myslivcová, která byla svého času nejčtenějším blogem v České republice. Je to dominikamyslivcová.cz. A má teda fotorován, samozřejmě v Comic Sansu, růžovou stránku, poradnu vztahovou a spoustu dalších věcí. A ona opravdu jakoby rozdělila republiku na ty, kdo ji úplně nesnášeli a na ty, kdo ji úplně zbožňovali. A neexistovalo nic mezi tím. A pro spoustu lidí byla trapná. A to je problém. Já si myslím, že ty extrémy by se neměly moc vyskytovat. Protože se vám ta klientela vždycky trošičku proměňuje. A když se zaměříte na jeden segment a ten segment se pak jako vyčerpá, jo, nebo prostě zestárne, nebo odejde, nebo nedoroste prostě další generace té vaší cílové skupiny, tak najednou budete prostě už jenom trapní. Takže pozor na to. Tak a to je ode mě všechno. Děkuju. Tak, děkujeme, Olgo. Kdo má dotazy, dámy a pánové? Jeden jediný. Máme něco na YouTube. Tak já mám dotaz. Které značky to dělají podle vás dobře? Protože pořád si říkáme ty negativní příklady, tak... Jo, já nechci vypadat, jakože to tady dávám kámošům, ale hrozně dobře to dělají Palm knihy. Mně se strašně líbí, že tam to dělá asi víc lidí, ale Jirka Vlček, který ty Palm knihy tak nějak jako vlastní a nějak tomu šéfuje, tak on tam vždycky jakoby na ten Facebook napíše něco, co ho zrovna napadlo, nebo má zrovna nějakou jako náladu, nebo se něco aktuálně děje, on má chuť to někomu říct. To je něco, jak kdybyste to napsali na svůj soukromý profil na Facebooku, že máte pocit, že musíte sdílet s lidmi, že si třeba zrovna čistíte zuby nebo něco. A vypadá to jako nádherně. K té značce, k tomu brandu se to velice hodí. Zase se to úplně ve stejném stylu nedá použít jakoby na větší. Ale ty Palm knihy to dělají třeba zrovna fakt jako hezky. Je to opravdu, jak kdybyste s nima prostě seděli někde na kafe a hrozně příjemné. Oni u nás sídlí, tak my tam sedíme dost často na kafe, ale někdo z těch větších značek? Napadá vás někdo? Nebo všichni to jako porušují tady ty pravidla? Z těch větších, jako nikdo není dokonalý, si myslím, že jako není žádná jako super značka, která to dělá všechno správně, protože na to nemůže existovat žádný manuál. Je to prostě jako přirozená, založené je to na sociálních vazbách, na přátelství, na tom, jak lidi prostě fungují a to se nikdy nedá naplánovat. Nikdy na to nemůže fungovat 100% strategie. Ale mně se třeba hodně líbí jako Red Bull obecně, který dělá jako super věci, které jsou víceméně jenom brandovací. To znamená, negenerují žádný prodej. A jsou to takové jako blbosti, které očividně tu značku baví a baví to ty fanoušky a je to jako skvělé. Já mám ráda ty značky, které do mě každý den necpou jednu věc, kterou si můžu koupit a přinesou mi něco, co udělá jenom tak jako z radosti prostě. Tak, dotaz vzadu, Tomáš Hájek. Není to dotaz můj, je to dotaz internetu. Lidi se vás ptají, jaký byl ten status, o kterém jste mluvila, který tak zvýšil prodej? Je to status na knížku Ten, kdo stojí v koutě. Ta knížka je fantastická, určitě si ji kupte. A je to docela nedávno, to bylo na Neoluxoru. A bylo vidět, že to jako spoustu lidí to zhánilo, šlo to vidět i na čtenosti toho blogu, šlo to vidět na e-shopu. Čím to bylo tak výjimečné? Co jste tam napsala? Recenze? No, víte co? Já nevím.
Bylo to tím, že já tu knížku fakt jako miluju. Jo, takže to bylo z vás prostě. No, jako víceméně asi jo. Jako někdo jiný je recenzoval, já jsem to vlastně jakoby jenom sdílela, ale ta knížka je jako tak fantastická, že se mi to asi podařilo napsat tak přesvědčivě, že to prostě klaplo. Tak, David Hula, tady. Mikrofon poprosím. No, u nás konkrétně v Neluxoru prodáváme hlavně jako tištěné knihy. My máme sice jako prodej i elektronických knih, ale prodáváme hlavně tištěné. Ale pokud bych měla třeba odpovědět za knihu Zlín, tak u nás prodej elektronických knih dělá asi 10% z celkového prodeje všech elektronických tištěných. Prosím? Jak to myslíte? Jak trend, jaký bude? Jestli to poroste třeba? Já si myslím, že to teďka trošku stagnuje, ten trh. Ale uvidíme, co udělá podzimní sezona, protože obecně pro knižní biznis všichni od ledna do srpna čekají, až přijde září. Tak ještě nějaký dotaz. A klidně můžete využít, že tady Olga správně se ptáte na jiné věci, než jsou jenom sociální sítě. Elektronické knížky tištěné. Dobře, pokud ne, tak Olgu ještě poprosím, pojďte mi pomoct vylosovat tady výherce. My jsme tady slíbili panu Hejlovi, ten si může vybrat. Máme tady tři knížky fyzické, tak to se k vám hodí. A pak máme tady šest balíčků našeho partnera Greatbox. To jsou takové kosmetické věci, zásilkový obchod. Vezmeme to rychle, protože to nikoho nebaví. Ono to vždycky baví jenom ty lidi, co vyhrajou. Tak to jako chápem, ale... tak pan Hejl si může jít vybrat jako první a vy mi prosím vyberte tady dalších 8. Čítám dobře. Tak teď můžete přímo potěšit někoho osobně. Sladek mám 8. Takže mám číst, jo? Tak. Filip Huněk. Je tady? Je tady, dobře. Můžeme jít klidně dál, vezmeme to najednou. Josef Danda. Z Popronu. Jo, to je takový nefér, no dobře, uznámem to. Martin Procházka. Firma Havelka. Je tu? Výborně, tak to jde dobře. Cokoliv si vemte. David Hůla. Ještě nemám žádnou obulku. Vy jste to vybrala úplně skvěle, všichni jsou tady. Můžete si vybrat, co chcete. Jdete Josef Kopecký. Mariano. Jsou tady všichni. A já fakt nemám žádné, já jsem nemám šťastnou ruku. Martin Pěnička. Na co nemáte šťastnou ruku? Na ženy. Jo, no to je teda... Jiří Vlček. To je úplně zmanipulované tady hrozně. A tady mám jednu. Ještě, že na Jirku nezbyla knížka teda, to by bylo fakt trapné. Martina Koutná. Můžete, ale už je to stejné. Martina Koutná, jediná žena. Tak tady není. No tak to genderově, tak vyberte ne, nějakou tak to, ženu. Ne, zkuste to radši vy, jo. Tak já očividně to neumím. Vyberu nějakou dobrou ženu. Ty holky. Už a já? Věra Štefánková, Scepter. Je tady. Tak ženu jsem vybral, ale nemám na ní štěstí asi. Tak ještě jednou zkusím. A tady je samý. Tak děláme to jinak. Kdo má zájem o kosmetický balíček? Tak pojďte, vyhrála jste. To je náhoda. Děkuji, Olgo. No a poslední dvě přednášky, jak už jsem avizoval, Facebook, Google, Kataríno, pojďte k nám. To je, co si tady oddechuje ten sál. To bude rychlý už. A Katarína navíc má typickou přednášku, protože jsme si říkali, že je to takový fenomén, že to nemusí být toliko e-commerce. Pro mě to taky bude překvapení. Jestli je to fakt tak skvělé, jako ten Facebook, jak se jeví. Jsem na vás vědavý, Kataríno. Tady máte ovládání, mikrofon, těšíme se. Raz, dva, tři, slyším vás. Takže dobré odpoledne, já vás všechny zdravím. Já se na vás podívám a hnedka si sundám brýle, protože to nemám ráda. Já jsem tady dnes proto, abych vám vlastně povyprávěla pohádku a doslova pohádku o tom, jaké to je pracovat pro Facebook.
Můžete se teď klidně opřít, oddechnout, nebudu do vás hustit žádný sociální bláboli. Budu vám povídat o tom, jaký to je, když si mladý člověk splní svůj sen a dostane se do zahraničí a pracuje pro takovou firmu, jako je Facebook. Takže já jsem pracovala téměř 2 roky v Dublinu v centrále pro Evropu, Afriku a Blízký východ. Pracovala jsem v několika oddělení, převážně v marketingu a v sales, pro několik trhů, vesměs pro anglicky mluvící trhy a potom trošičku málo jsem se snažila nastartovat český a slovenský trh, ale doteď vlastně ve Facebooku neexistuje žádný zaměstnanec, který se stará o tyto 2 země. Takže doufáme, že třeba i moje prezentace někoho z vás inspiruje a do Facebooku se konečně podaří dostat nějakého Čecha nebo Slováka. Takže já bych dneska vám chtěla říct, jaký jsou takové velké hodnoty ve Facebooku a co to vlastně znamená, když jim věříte. Podle mě to je jako kdyby jediná možnost, jak se do Facebooku dostat, protože když se hlásíte o práci v této firmě, tak nejde ani tak o to, že máte úžasné univerzitní vzdělání, výborné výsledky, jste neuvěřitelná osoba, máte takový koníčky a expertizu jako třeba málo lidí ve vašem věku, ale jde spíš o to, jak myslíte. Jde o to, že vlastně Facebook není společnost taková ta typická mašina na biznis, ale je to vlastně společnost, která strašně dána sociální misi. Takže pokud se chcete dostat do Facebooku, tak nejdůležitější je mít dobrý srdce. A teďka vám vysvětlím, co to vlastně znamená. Takže sám Mark Zuckerberg vlastně říká, že Facebook nebyl původně vytvořen proto, aby to byla firma. Byl vlastně vytvořen proto, aby splnil nějaký svý sociální poslání. A to sociální poslání je pomoct lidem a pomoct světu být více otevřený a pomoct lidem spolu komunikovat snadněji. Co to vlastně znamená? Znamená to, že vlastně ve Facebooku pracují lidé, kteří mají nějaké hlubší poslání. Většinou se snaží pomoct svý zemi, pomoct nějakým lidem, kteří třeba nemají ve své zemi svobodu projevu, kteří mají vlastně hluboké sociální myšlení a cítění. A vlastně pokud na těch pohovorech se neukáže, že jste takováhle, jako kdyby ten kulturní fit, tak vlastně nepostupujete dál, ať už jste expert, jaký chcete. Proto i sám vlastně Zak říká, že neexistují uživatelé Facebooku, jsou to prostě lidé. Lidé jsou vlastně nejzákladnější složka a to, proč ten Facebook funguje, proč se vyvíjí dál, proč je tam, tam kde je, proč ty produkty vypadají tak, jak vypadají. Zak vlastně říká, že produkty se mají stavět na lidech a ne na datech, protože data vám nepřinesou čaj, když jste nemocný, nebo vás neobejmou, když dostanete kopačky, nebo vás nepozvou na panáka. Je to vlastně trošičku asi přitažený za vlasy, ale co se tím chci říct, tak je to, že pokud vlastně lidem dáte nějaký prostor, dáte jim nějaký prostředek, jak budovat a spojíte je s dalšími lidmi, tak se vlastně podaří většinou, to je taková jako přirozená vlastnost lidí, že lidi strašně rádi na něčem pracují a strašně rádi něco vytváří. Takže pokud jim to umožníte a dáte jim ten prostředek, což je vlastně Facebook, ta sociální síť, tak vlastně dosáhnete toho, že dostanete z těch lidí neuvěřitelné věci. Vlastně jakým způsobem se ve Facebooku pracuje? Je to, jak už jsem řekla, je to o lidech, takže pracuje se vždycky v týmech. Nikdo nepracuje sám někde v koutku jako šedá myš a nesnaží se přijít na nějakou geniální myšlenku a geniální produkt, ale pracuje se všechno je to týmová práce a takový jako kdyby fenomén ve Facebooku je takzvaný hackathon. Já nevím, jestli jste o tom někdy slyšeli, ale je to vlastně noc,
během které se spojí lidé z různých týmů, nakoupí se pivo, jídlo a lidi se prostě lehnou do gaučů, přinesou si deky a celou noc intenzivně pracují na nějakým myšlence, která je napadne, nebo kterou jen tak spontánně spolu vytvoří. A během vlastně takovýchto nocí vznikly produkty jako třeba timeline, tagování na fotkách a tak dále. Takže je to opravdu velká tradice ve Facebooku. Co je vlastně taková další charakteristika, nebo filozofie Facebooku je soustředit se na to jenom, co je důležité a to, co přináší co nejvíce lidem nějaký užitek. Takže proto vlastně Facebook se snaží tu práci svým zaměstnancům co nejvíce usnadnit a nabízí jim různé benefity, jako je kompletní zdravotní péče, kompletní strava. A to musím teda říct, že to je opravdu skoro jediná věc, která mě teďka strašně chybí a to je opravdu špičková kuchyně, opravdu výborný snídaně, obědy, večeře. Na každém patře máte takovouhle kuchyňku, která je plná různých dobrot a to je teda úžasný benefit. Další věci jsou třeba doprava do práce. Buď to jsou tam firemní autobusy, které vás odvezou z domu přímo do práce, nebo vám nějaké příspěvky třeba v nějakých menších kancelářích. Samozřejmě jsou to potom veškeré pomůcky, co potřebujete ke své práci, takže laptopy, nejrůznější sluchátka, spreje, barevný papír, prostě cokoliv si představíte, nic není problém. Stačí jenom definovat, k čemu to chcete a všechno dostanete. No a k tomu vlastně taková další hodnota je move fast. Tím, že vlastně Facebook vám dá všechno, co potřebujete ke své práci, abyste ji mohli vykonat, tak očekává, že vy rychle dodáte výsledek. Ve Facebooku po všech kancelářích jsou takovýhle nápisy, různý takový jako motivační slogany, který vlastně nutí neustále všechny lidi přemýšlet a pracovat dál a snaží se vlastně třeba váš manažer nebo celý to prostředí z vás dostat to nejlepší v co nejkratší době, takže ta práce v tom Facebooku spíš vypadá, jako když pracuje MacGyver, než jak pracuje James Bond. Není to prostě elegance, je to efektivita a je to rychlost. Další taková věc, co je ve Facebooku, a to si myslím, že v mnoha firmách neexistuje, je úžasná otevřenost. Každý zaměstnanec má vlastně prostor se vyjádřit úplně ke všemu, co se v té firmě děje. Je tam několik kanálů, tohle je zrovna taková, tomu se říká all hands diskuze, která je vlastně pravidelná, je tam několik takových diskuzí, tady zrovna Sheryl Sandberg a Oprah. Je to vlastně ta firma se snaží zapojit každýho z vás a využívat všech vlastností všech zaměstnanců, takže neexistuje nikdo, kdo jehož názor je důležitější než toho ostatního. A další věc je obrovský respekt v té firmě. Každý respektuje svého kolegu, je to jedno, jestli je to váš nadřízený nebo je to juniornější kolega, ale prostě každý respektuje ostatní a každý hledá silné stránky. Ve Facebooku se nepracuje na slabostech, nepracuje se na tom, co neumíte, abyste to zlepšili, ale ve Facebooku se pracuje s tím, že se snaží všichni využívat silné stránky svý a silné stránky těch druhých lidí, co si myslím, že nenajdete jen tak v nějaké firmě. Proč si myslím, že Facebook je tam, kde je? Protože tam neexistuje takovýto jo, jsme dobří, prostě udělali jsme to, jsme fakt mistři světa a je to prostě hotový a jdem někam jinam. Ve Facebooku je pořád prostě pocit, že je pořád co zlepšovat, něco se udělá, najednou si vyskytne tisíc dalších problémů, takže proto si myslím, že ta firma je tam, kde je, protože i samotný Zak, když například bylo IPO,
prohlásil, dnes je den, jako je každý jiný, všichni zpátky do práce a prostě se pracovalo jako každý jiný den. A je to pravda, prostě this journey is never finished. A to je hlavní motto Facebooku. A je to vlastně taky daný tím, že Facebook dělá to, co potřebují lidé. A protože lidé se neustále vyvíjí a neustále přichází s novýma věcma, tak Facebook musí prostě udržovat to tempo, nebo řídí to tempo, takže prostě kdyby stagnoval, tak už na něm nikdo není. Takže díky bohu, že se pořád vyvíjí, i když spoustu uživatelů nesnáší takové ty změny, kdy vás jako najednou ze dne na den Facebook nutí, jako kdyby začínat nový platformě, ale kdyby to tak nebylo, tak to skončilo jako MySpace třeba. Vlastně dal Facebook mě osobně, tak to je neuvěřitelné množství přátelství, neuvěřitelné množství kontaktů po celém světě. Je to úžasný chvíle, úžasný sebezlepšení a je to naučit se být lídrem, naučit se využívat týmovou práci, být lepším člověkem. A to si myslím, že pokud se bavíte s každým bývalým zaměstnancem, tak bude mít stejný pocit. Je to prostě neuvěřitelná síla lidí a ta firma je opravdu o lidech a o přátelství a je to prostě taková neuvěřitelná pozitivita a radost, radost práce. Takže teďka se koukáte na pár mých fotek, které jsem pozbírala. Já asi to tak ukončím a spíš bych vám dala prostor se ptát na to, jestli máte nějaký dotaz. Díky. Tak, já myslím, že to bylo zajímavé osvěžení z jiného soudku. Pohled do zákulisí Facebooku, až vám nebude něco jasné, proč Facebook dělá to či ono, tak už možná víte proč. Kataríno, něco vás klamalo? Ještě teda k tomu dodám, teď jste mě tak k tomu jako pobídnul. Mm-hmm. Já si myslím, že tohle si musí využívat i ty lidi, co jsou na druhé straně, co dělají ten business na Facebooku, protože když nezačnete brát ty lidi jako lidi na tom Facebooku a nezačnete k ním mluvit jako k lidem, přesně o tom, o čem mluvila Olga tady před chvílí a musím teda říct, kéž by tady bylo víc takových lidí, co to takhle chápou, jako Olga, nevím, kde teďka je, ale výborný, fakt výborný. Super. Je něco, co naopak vás překvapilo nebo dokonce zklamalo ve Facebooku, co jste si představovala jinak? Tak já začala ve Facebooku, je to 2 roky zpátky a v té době vlastně nikdo nevěděl, co to je za firmu. Byl to nějaký startup, nikdo nevěděl, jaká bude budoucnost. Nebyl to tenkrát žádný lukrativní zaměstnavatel. Takže na druhou stranu to překvapení, jak to bylo úžasné, když jsem tam přišla do té firmy a jak fungovala ta práce a jaká to byla strašná zábava tam chodit, jak se prostě člověk těšil do té práce. Tohle se vlastně převrátilo za asi tak rok, kdy najednou byl obrovský boom ve Facebooku a do Facebooku se začali masivně nabírat noví lidi a ta práce se změnila z takového toho startupového prostředí na korporaci. Takže i když se Facebook snaží, co to jde, zachovat si takovou tu startupovou kulturu a to nadšení, tak prostě ta změna k té korporaci, což je daný tou velikostí. No. Už je to nevyhnutelné. Hmm. Tak, vidím dotaz. Ja sa chcem opýtať, že ako funguje Facebook po tej manažerskej stránke, možno veľkosť tímov, tá štruktúra tých tímov, vedenie tímov, kto tam o čom rozhoduje, ako sa to riadi, ako funguje tá komunikácia v rámci firmy. Ďakujem. Díky za otázku. Tak ve Facebooku vlastně neexistují pevně, nebo jako kdyby, ano, máte napsaný ve smlouvě, jaký jste level a dostáváte určitý plat, který odpovídá tomu levelu. Ale co se týká toho pocitu, když pracujete s těmi lidmi, tak to absolutně nepoznáte. Prostě všichni jsou si rovni a je to opravdu týmová práce. Samozřejmě, že ten váš manažer je spíš takový člověk, co jako kdyby dohlíží na to, aby prostě všechno fungovalo to, co má a vesměs tam zasahuje jenom, když se něco nedaří nebo když je nějaký problém. Protože prostě Facebook se snaží v každém najít tu silnou stránku a každý ho udělat lídrem v tom, co rád dělá, tak je tam obrovský prostor pro každýho vést si svůj vlastní projekt. Takže vlastně svým způsobem každý je si svým manažerem.
Tak ještě nějaký dotaz, doplnění? A to je unikátní příležitost dozvědět se o tom zákulisí všechno. Tak já ještě to využijem. Dobré, je to obrovská firma, to znamená, akým způsobem chápem, že tam každý má nějaké svoje úlohy, pracuje na svojich projektoch. Kdo to celé tomu dává tu finálnu tvár, ako sa to celé dává dokopy, ako sa to, lebo je to prostě obrovský počet lidí, které treba nějakým způsobem skoordinovat a celé to nějak dát do nějaké podoby. Tak to je dobrá otázka. Tak ve Facebooku vlastně neexistuje další plán než na 6 měsíců. A pak je taková ta vize, kterou má většinou Zak a pár lidí kolem něj, která je třeba, co bude za 30 let, co chce být Facebook za 30 let, jak se bude vyvíjet svět. A nic mezi tím neexistuje. Takže tam se všechno tvoří, a to bych možná i kecala, kdybych řekla, že 6měsíční plán někde existuje. Je to prostě vidina na 2 týdny dopředu, 3 týdny dopředu a takhle se vlastně pracuje. Takže Už víme, co má společného. Jsem odpověděla. Už víme, co má společného Facebook a řízení některých státních zakázek. Tak ještě nějaká otázka, dáme a pánové? Nebo sonda, dotaz. Děkuju, Kataríno, ještě jednou. Prosím. A máme poslední prezentaci. Jak jste se seznámili vlastně s manželem? Seznámili jste se přes Facebook, Google nebo Ne, my se známe od mateřské školky, takže. Je úplně jako Montekové a Capuleti, dvě firmy. Tak teď už to nebude příběh to o tom. Ještě k tomu teda vám řeknu, že jak v Dublinu. Pojďte nebo k nám, pojďte se k nám přidat, kde sedíte. I v Kalifornii, kde jsou vlastně takovýhle ty velký sídla těch technických společností, tak všechny, ať už je to LinkedIn, Twitter, Google, Facebook, Salesforce, prostě všechny tyhle firmy jsou kolem nějakého malého parku a všichni jsou tam spolu, všichni bydlí spolu, je tam několik takovýchhle párů, jako jsme my dva, takže nejsme dva exoti. Dobře, takže na závěr Google, to nebude už přednáška o tom, jak to chodí v Google, nebojte se. Teď to bude o tom, jak Google využít a další nástroje pro e-shop. Je to tak? Jakub, je to vaše. Je to tak? Díky. Mockrát často se vám nestane, že budete navazovat prezentaci po manželce. Doufám, že Katka všechny nepřesvědčila, aby teďka šli pracovat do Facebooku a vy opustíte všechny vaše e-shopy a online podnikání. Takže dobrý den ještě jednou. Já se jmenuji Kuba Cardam a dnes tu jsem proto, abych vám řekl, jak komplexně funguje Google vyhledávání, jak Google Search využít jako jeden ze zdrojů získání návštěvnosti vašich zákazníků na váš web, jak v organickém vyhledávání zaujmout, jak být chytlavý na to, aby si vaši potenciální zákazníci vybrali právě ten váš výsledek, protože jich vidí strašně moc při tom hledání. A taky se podíváme na to, jak se nenechat nachytat z toho pohledu, že existují nějaký Google pravidla, nějaký Search Quality Team, ve kterém jsem pracoval. A to se dozvíme až na konci, v té druhé půlce té prezentace. Takže za začátku začnu tím, jak vůbec vlastně Google Search funguje. Spousta z vás to určitě zná. Můžete mě ten slide hodit se zpátky? Já se tady tak nějak... Jo, je tady kliker. Dobrý. Jo. Takže Google vlastně prochází miliony a miliony stránek, které na základě obsahu a různých podnětů rozděluje, indexuje a potom algoritmy na základě vyhledávání vám dávají výsledky, které jsou řazeny podle více jak 200 signálů, se dneska říká. My se dneska budeme bavit o tom organickém vyhledávání, to znamená to neplacená služba, která je zdarma, kde jsou si všechny weby rovné, ať už utrácíte peníze za AdWords nebo ne, prostě všichni tam jsou si rovné. Jak se do výsledku vyhledávání dostat? Když máte web nebo e-shop, tak první věc, co byste měli všichni udělat, je využít nástroje pro webmastery. Kdo zná nástroje pro webmastery, kdo používá nástroje pro webmastery? Většina z vás ano. Nástroje pro webmastery je to nástroj stejně tak důležitý jako třeba Google Analytics, akorát z toho pohledu toho searche. Je to o webmaster tools bych mohl mluvit klidně celou prezentaci, to můžeme nechat na jindy. Pořádně tam přeskakujou ty prezentace. Pro
pro teď je prostě důležitý, je, abyste Google řekli, že váš e-shop existuje, že vaše webová stránka existuje, takže tam dáte sitemapu, což je prostě nějaká struktura té vaší stránky, vašich příspěvků, vašich produktů, tak, aby to Google mohlo zaindexovat a aby to následně vaši uživatelé mohli najít v tom výsledku vyhledávání. Google Search se strašně rychle vyvíjí a výsledky vyhledávání jsou čím dál tím víc bohatší, ať už tam jsou různé obrázky, různé videa, knowledge grafy, mapy, strukturované úryvky. A je zde strašně moc příležitostí, jak vy můžete toho vašeho potenciálního zákazníka zaujmout. A to je to, co vám chci dneska říct. Vy nemusíte nutně být na první stránce výsledcích vyhledávání nebo na prvním místě. Vy můžete vyčnívat i jinou formou. Ukážeme si to například na strukturovaných úryvcích, které já si myslím, že zrovna pro všechny e-shopy jsou strašně důležité. Vy můžete vlastně těm výsledkům ve vyhledávání dát nějakou formu, která je graficky přitažlivější. Jako například zde strukturovaný úryvek pro produkty. Vy tomu můžete tam přiřadit cenu, vy tomu můžete přiřadit hodnocení. A to je chytlavý na ty oči. Když vidíte strašně moc těch výsledků ve vyhledávání, které mají vždycky ten modrý titulek, potom černý prostě popisek, tak vy se zkuste se zamyslet nad tím, jak se můžete vyčlenit, jak můžete vyčnívat mezi tou konkurencí. Těch strukturovaných úryvků je celá řada. Ne všechny využijete, ale můžeme si je ukázat. Například strukturované úryvky na recepty. Je tam něco navíc, je tam obrázek, je tam hodnocení. To je něco, co je na to oko chytlavé, když to vidíte v těch výsledcích vyhledávání. Nebo například strukturované úryvky pro akce a eventy. Například máte někdo z vás, kromě e-shopu, i kamenný obchod? Pár lidí, ano. Dejme tomu, že budete vytvářet nějakou akci ve vašem kamenném obchodu, dejme tomu nějaký promo nějakého produktu. Vy můžete na svůj blog napsat článek, tomu dáte strukturovaný úryvek v podobě akce a pak se vám to krásně zobrazí ve výsledcích vyhledávání v této formě, že tam budete mít datum, název akce, kde to je. A to je něco zase, co dáváte tomu uživateli navíc. Vy se musíte, zkuste zvyšovat tu uživatelskou zkušenost tak, abyste nabídli mu něco jiného než vaše konkurence. Zkuste se tímto způsobem prezentovat. Když jim dáte něco navíc, vaši uživatelé to ocení. To stejný například, když máte blog, asociujte vaše blogové příspěvky s vámi. Autorství, Google Authorship. Dáte do toho nějaký trust, nějaký vaši vás sebe dáte do toho příspěvku, to znamená, pak se vám to zobrazí v lepší formě. Vy do toho, je tam nějaká důvěra toho autora. Ve výsledcích vyhledávání pak to působí poměrně taky hezky. Kromě strukturovaných úryvků je celá řada jiných možností, jak můžete zaujmout. A snažte se přemýšlet tak, jak vaši uživatelé můžou hledat. Není to kolikrát jenom na webu. Je těch zdrojů strašně moc, můžou hledat skrz obrázky, skrz videa. A když to řeknete Google a nasadíte sitemapy pro obrázky a videa, tak častokrát se stává, že obrázky i například videa rankují daleko výše než třeba ty organické výsledky vyhledávání. A je to další ze zdrojů, jak zaujmout ty vaše potenciální zákazníky, jak je dostat na vaše stránky, tak aby následně něco koupili, nějaký ten produkt, jak konvertovat. Snažte se přemýšlet o všech druzích digitálních asetů, které váš e-shop nebo který váš web nabízí a snažte se to tu cestou optimalizovat. To stejné například Google Mapy nebo Google Plus profily, které často bývají teďka integrované do výsledku vyhledávání. Je to zase o tom, jak Google je víc a víc bohatší na výsledky vyhledávání. Dáváte tomu uživateli něco navíc, můžete mu říct, kdy má otevřeno, jak se tam dostat. A to je něco, to je nějaký ten trend, kterým se jde teďka hodně, i u Facebooku, i u Google, lokální search. Dejme tomu, když já budu hledat cokoliv na mobilu a budu hledat něco konkrétnějšího, a Google to asociuje se mnou, tak, nebo s tím vaším e-shopem, kam já chci jít, nebo prostě s jakýmkoliv místem, tak je pak strašně jednoduché se tam dostat, můžete tam jedním tlačítkem zavolat. A to je zase ta další přidaná hodnota, kterou tomu uživateli dáváte. A to je to,
To je ta hlavní moje message, co dneska vám chci říct. Prostě buďte chytlaví, využijte všech možných zdrojů, jak dát uživateli něco navíc. Nějakou přidanou hodnotu, nějakou unikátnost. Samozřejmě všechno tady toto bude fungovat, pokud budete nabízet kvalitní služby, kvalitní produkty, budete těm uživatelům dávat kvalitní, unikátní obsah, který bude mít přidanou hodnotu. To znamená, když já půjdu na váš e-shop koupit si nějaký produkt, já tam chci mít nějakou přidanou hodnotu, já tam chci vidět nějaký unikátní content, nějakou, dejme tomu třeba i recenzi, když jste psali na blogu. Nechci tam vidět skopírovaný text z oficiálních produktových stránek, protože málo kdy se setkáte dnes už s produktem, který bude tak unikátní, že se dá koupit jenom u vás. A e-shopu a obchodu, který nabízí podobný produkt, může být spousta. Zkuste se odlišovat, zkuste nabídnout těm uživatelům něco jiného. Já, když potom narazím na produkt nebo na nějaký příspěvek, prostě cokoliv takhle už na webu, co se mně bude líbit, co bude mít pro mě jako uživatelsky přidanou hodnotu, já to mile rád budu sdílet se svými známými, ať už jim to prostě pošlu mailem, nebo ať to už jim to doporučím osobně. Když to bude mít pro mě přidanou hodnotu, já o tom, pokud budu spadat do té komunity nějaké, která prostě o tom může psát články, já mile rád publikuji článek, mile rád vám dám tam třeba odkaz, na zpětný odkaz, který bude mít kvalitní přidanou hodnotu. A to je to gro celého. Když se podíváte, možná, jestli vám říká něco jméno Metcalf. Metcalf je člověk, který je, často vystupuje na YouTube videích a říká všechny možné updaty, co se týče SEO, jak dělat příspěvky, jak psát kvalitní články a tak dál. A on to vždycky v každém příspěvku skoro zmíní. Prostě dělejte kvalitní obsah. Tvořte obsah pro lidi, netvořte obsah pro vyhledávače, netvořte obsah pro obsah. A tohle to zkuste mít pořád na paměti. Dál chci taky říct, když máte kvalitní obsah a ve výsledcích vyhledávání vždycky vidíte titulek, popisek, musí to mít hlavu patu, musí to být chytlavý. Uživatel, když klikne na výsledek vyhledávání, tak musí vědět, kam se dostane. To stejně platí i pro sdílení na sociálních sítích. Zkuste se někdy podívat, jak vypadají vaše příspěvky nebo vaše webová stránka nebo vaše produkty, když je uživatelé sdílí na sociálních sítích. Je to víceméně to stejné. Vždycky tam je titulek, popisek, můžete tomu definovat obrázek, kolikrát to můžete definovat i třeba na Facebooku video, takže si to uživatel může rovnou pustit, aniž by opouštěl vlastně Facebook stránku. A tohle je znovu další jakoby přidaná hodnota toho uživatele. Je to vždycky o tom, co vy s tím uživatelem zamýšlíte, ale dejme tomu, že já budu sdílet nějaký článek nebo nějaký produkt na Facebooku, tak já tam chci vidět, aby to tam mělo hlavu patu, aby tam bylo přímo ten produkt, přímo ten popisek, přímo ten obrázek, který se to týká, protože často to bývá, nebývá takhle optimalizované. Zkuste na tohle myslet. A teďka už se dostáváme k search quality a týmu, v kterém jsem pracoval. Tým Search Quality je vlastně tým, který se stará o kvalitu výsledku vyhledávání, tak, aby uživatelé byli spokojeni. Když hledáte něco na Google, dostáváte výsledky, tak ten uživatel, když klikne na nějaký výsledek, tak se musí dostat na kvalitní stránku. Neexistuje, aby se tam dostal nějakou spamovou stránku. Většina tady těchto věcí je řešena automaticky, algoritmem. Možná jste slyšeli, tento měsíc byl vydaný update Google Penguin 2.0, předtím to byla třeba Google Panda, předtím tohle. Tohle všechno řeší jako nějaké porušování webmaster pravidel. Pak existuje, jak říkám, většina věcí, asi 80% je řešena algoritmicky a pro nějaké chování stránek se využívá i manuální akce, která vlastně zkoumá dodržování webmaster pravidel. Já jsem měl na starosti řadu zemí v CE regionu, včetně České a Slovenské republiky. A co třeba konkrétně se porušuje v České republice a na Slovensku, je neustále kupování odkazů, výměna odkazů, prodej odkazů. Pořád mě to překlikává. Prodej odkazů. A to je něco, co se neslučuje s Google Webmaster pravidly. Lidé se snaží často
najít různé zkratky, jak obejít systém, aby prostě boostnuli ten ranking, to znamená, aby se dostali co nejrychleji nahoru na určitá klíčová slova. Každý chce být první ve výsledcích vyhledávání, ale všechno to je spojené s tím, s tou kvalitou obsahu, s nějakou tou důvěrou, kterou má ta stránka ve vyhledávači a spoustu těch 200 signálů, jak třeba o tom lidi teďka mluví na sociálních sítích, protože social search začíná být velkou částí tady tohoto. Takže neexistují žádné zkratky, dřív nebo později Google tyto techniky vyhmátne a váš web penalizuje, to znamená, odsune ho ve výsledcích vyhledávání někde dozadu, někdy ho může odstranit z indexu úplně, záleží, jak moc porušujete webmaster pravidla. A to je něco, před čím já bych chtěl varovat. Existuje spoustu nekalých praktik, které vám nakoupíte si zalistování ve spoustě stovkách katalogů, kde budete rankovat na nějaké slova, nebo si zaplatíte spoustu PR článků, kde budete rankovat na nějaké slova. A to nebude pro Google vůbec přirozený. Prostě ten přirozený trend zpětných odkazů je nutný. A neexistují opravdu žádné shortcuty a dřív nebo později se to dokáže vymstit. Tím, že budete odsunuti ve výsledcích vyhledávání, tím můžete ztratit velkou část návštěvnosti z organického searche. A pokud zrovna Google Search je pro vás e-shop jedním z velmi důležitých zdrojů návštěvnosti, tak tím můžete samozřejmě ztratit i nějakou konverzi a zisky. Google, nastoupil jsem do Google asi před 2,5 rokama, v tu dobu byl tým, ve kterém jsem pracoval, hodně tajný v rámci Google, že prostě jsme nemohli s nikým vlastně mluvit o tom, co děláme. Postupem času ta transparentnost nastala a nastává i navenek. Google je daleko víc transparentní, než byl předtím. Dneska, když prostě porušujete webmaster pravidla, tak skrz webmaster tools, pokud máte prostě nastavený messaging, tak Google vám dá vědět, že porušujete pravidla. A máte pořád šanci se dostat zpátky. Máte šanci prostě odmazat tu manuální penalizaci tím, když fixnete ten problém, požádáte o znovu posouzení a můžete se dostat zpátky. Akorát tady tenhle proces mezi tou penalizací a mezi tím, než vyřešíte ten problém, může být často poměrně dlouhý a v tu dobu opravdu, pokud jste hodně závislí na tom organickém vyhledávání, tak to pro váš biznis může znamenat dost velký průšvih. Takže abych to zrekapituloval, dneska jsme se podívali na to, jak vlastně Google Search komplexně funguje, nějaký life cycle, jak Google vyhledávání funguje, jak se dostat do organického vyhledávání, jak být chytlavý v tom organickém vyhledávání. Řekli jsme si o spoustu možností, jak být chytlavý, jak vyčnívat oproti ostatním, ať už to byly strukturované úryvky, ať už to bylo prostě třeba skrz obrázky, skrz videa. Taky jsme si řekli o tom, že existuje nějaký search quality team v Dublinu, a v Americe, který kontroluje dodržování webmaster pravidel. No a tak jsme se řekli to, že existuje něco jako manuální penalizace, která vás může poškodit, pokud porušujete tyto pravidla. Ale zase, že Google je transparentní a že vám dneska může dát tu možnost dostat se zpátky tam, kde jste. Takže to je pro dnešek všechno. Já jsem tady pro vás připravil několik zdrojů. Když to teďka oskenujete nebo se dostanete ten link, tak dostanete 404, protože jsem článek publikoval včera a dneska tam je to, ale najdete tam spoustu zdrojů, o kterých jsem dneska mluvil, ať už to jsou webmaster pravidla, ať už to jsou prostě SEO příručka pro začátečníky, kterou jsem v Google udělal, pokud jste to ještě nikdy neviděli, jak vytvořit sitemapy, jak na strukturované úryvky, takže se na to na mém blogu můžete podívat. A teďka, jestli máte otázky, tak jsem připravený. Jakoby byste tam měli nějaké asi automatické časování, tak jste mě inspiroval k tomu, že to zavedeme pro všechny řečníky. Já jsem si říkal, ale ještě mám 2,5 minuty. Jo, no výborně. No tak ale dneska vypadá to, skončíme čas. Tak příležitost, dámy a pánové, konečně já bych měl malý dotaz, jestli můžu. Určitě.
Chtěl jsem se zeptat... Já vás nevidím. Jo, tady. Já Tomáš Lau se jmenuji. Chtěl jsem se zeptat, když mě někdo bude chtít třeba cíleně poškodit, aby mě Google jako penalizoval a já nevím, submitne můj web někde do nějakých blacklistovaných linkových farem nebo tak, jak tohle třeba Google má jako ošetřený nebo jak se s tím dá bojovat? Google to pozná. Jo, Google to pozná lidi, co by případně kontrolovali toto nahlášení nebo tomuhle se říká negative SEO, tak by to poměrně snadno poznali skrz různé tooly. Ono, dělat negative SEO je poměrně drahý špás i pro ty vaše konkurenty, co by vás případně takhle chtěli zničit, ale jednou vlastně jakoby s obranou, kterou vy můžete dělat, je kontrolujte si třeba svoje zpětné odkazy. Google před asi čtvrt rokem nebo půl rokem vydal takzvaný disavow tool. Je to nástroj v nástrojích pro webmastery, kde vy se můžete, když řeknete Google, distancovat od určitých zpětných odkazů. To znamená, jestli vám třeba ty odkazy nic neříkají, tak vy takhle můžete už proti tomu třeba bojovat, pokud byste něco takového řešil. Dobře, děkuju. Tak ještě nějaký dotaz, dámy a pánové? Já mám otázku, dobrý deň. Spomínali ste na začiatku, že všetky weby na organickom vyhľadávaní sú si rovné, bez ohľadu na to, že koľko spendujú v rámci AdWords. Priznám sa, že možno je to subjektívny pocit, alebo subjektívna skúsenosť, ale aj viacerí iní naši partneri sa vyjadrovali podobne, že spozorovali minimálne subjektívne nejakú určitú závislosť pozícií v rámci organiku v závislosti od spendu v rámci AdWords. Môžete sa k tomu nejak vyjadriť? Můžu, i když jsme pracovali v Google, nebo když jsem pracoval v Google, tam byl prostě striktní čára mezi salesem a mezi prostě Google Search. Google Search prostě funguje samostatně, odděleně a ani když by prostě... Stává se to, že prostě například v Americe, je to asi rok zpátky, byli velký spendři, co jsou trácí spoustu peněz za AdWords. A prostě dostali penalizaci za manipulaci s odkazma. Je to asi 2-3 měsíce... 4 měsíce zpátky, kdy v Británii byly penalizované stránky o novinkách, jo, prostě magazíny za prodej linků. Autoráci taky spoustu peněz na AdWords. Takže z mého pohledu, jak to vidím já, jak jsme prostě dostávali, tak tam žádný spojení není, nikdo není zvýhodněn oproti tady tomu. Prostě ten tým není nijak napojen na AdWords a je to čistě, všichni jsou si rovni, všechny weby. Může to teda souviset například s tím, že dajme tomu, ta značka je méně viditelná, tým pádom možno, že to CTR-ko v rámci organiku je nižší a tým pádom se zhoršují ty pozice, alebo to zle uvažujeme? Jak jsem říkal na začátku, jak prostě funguje Google vyhledávání, tak je tam prostě nějakých přes 200 signálů, které určují ten ranking. Je tam do toho mix, ať už prostě obsahu, ať už prostě nějaký důvěry, ať už nějaký historie, prostě, ať už prostě na sociálních sítích, jak o tom lidé mluví, jaký dávají zpětné odkazy. A tady ten mix je tak veliký, že prostě i ten algoritmus je už tak složitý, že tam se to ošulit nějak nedá a nemyslím si, že tam je AdWords do tohohle systému nějakým způsobem začleněný. Je to opravdu, je to fair systém a nehledal bych zatím nic víc. OK, děkuji. Takže končíme pomalu konferenci s odborným názorem, že Google neušulíte, to je důležité vědět, to bych citoval. Ale máte ještě příležitost se zeptat na něco? Co se podle vás, hned ti dám slovo, Jakube, co se podle vás tady nejčastěji dělá špatně? Máte už možnost porovnávat i ten lokální trh? Nebo nevím, jak jste dlouho tady zpátky z centrály? Já jsem zpátky asi 2 měsíce, ale já jsem na českém trhu docela pracoval. Mm-hmm. Český trh je kvalitou ve výsledcích vyhledávání na tom velmi dobře. Když se dějí nějaké spamové techniky nebo porušování webmaster pravidel, tak se jedná o pouze fakt jednoduché metody. Oproti dejme tomu třeba Rusku, Polsku, kde jsou prostě ti spameři, jo, využívají úplně něčeho jiného. Zde to jsou opravdu jakože odkazy, získávání obrovského množství nekvalitních odkazů, výměny odkazů, různý tady ty patičky, prodávání odkazů. A to je něco, co prostě se neslučuje s webmaster pravidly. A
Já nevím, kolik z vás třeba někdy četlo Webmaster pravidla. Není to dlouhý dokument, ale určitě třeba... Určitě všichni, jako. Přihlašte se schválně, kdo to četl. Kdo četl Webmaster pravidla na Google? 1, 2, 3. Máte za domácí úkol. Není to fakt dlouhý. A pokud nevíte, kde to najdete, tak já zprovozním tady ten link, takže se můžete dostat. Nebo na mých stránkách kubacerda.com, na český stránce blogu, tak tam poslední příspěvek. Tak ještě nějaký dotaz, Jirka vlastně se hlásil, tak co máš? Já jsem se chtěl zeptat, říká se o tom, že jsou zvýhodňovány firmy v hledání, které mají profil na Google+. To je mimochodem jediný důvod, proč jsme se ho založili, takže mě to zajímá, jak to je. Takže ty této konspirační teorii věříš teda? Nejsem paranoik, ale věřím, no. Jak je to? Může to být jeden z těch 200 plus signálů, ale tak... To je to druhé oddělení, které ještě utajené, jako, to je dobře. Ale když se podíváme na to, co jsem ukazoval ten příklad, jak tam byly, jak zaujmout obrázky, pak tam byly mapy a tak dál, tak když vy máte profil na Google Plus a někdo si vyhledá přímo vaši značku, tak takzvaný tady ten knowledge graph, kde to bývá zobrazeno, tak tam se objeví vaše společnost v nějaké té hezké formě. A berte to tak, že prostě vydáváte tomu uživateli něco navíc. Takže Google nemá v sobě integrovaný takový knowledge graph třeba pro Facebook, ale integruje tam svůj systém. Takže zkuste nad tím přemýšlet tak, že jak dát tomu uživateli, který využívá Google Search, jak mu dát něco navíc. Takhle zkuste na to myslet. Prostě zkuste tvořit tu unikátní uživatelskou zkušenost. A jestli tohle je unikátní uživatelská zkušenost, tak jste na Google Plus správně a určitě tím nic neuděláte špatně. Tak, ještě nějaký dotaz tam vzadu. Na YouTube nemáme nic, na online přenosu. Už se lidé neptají. Už začali pracovat teď. Dobrý den, já bych se jenom chtěla zeptat k tomu distancování. Když tento nástroj využijeme, po jaké době můžeme čekat ten výsledek? Není to úplně hned. Je to, jak když třeba se rozhodnete indexovat vaši webovou stránku, tak pár dní to většinou trvá. A takhle to funguje i ten Dizavavu tool. Nebude to úplně hned, je to v řádu několika dní. A nějakou reakci teda dostaneme? Reakci, vy pokud jste prostě využíváte nástroje pro webmastery, kde je jeden tady z těch nástrojů Dizavavu tool, tak vy dostanete, když se rozhodnete distancovat, ale pozor, tady tenhle ten nástroj, ten je opravdu, jako musíte vědět, co děláte. Jo? Když se rozhodnete distancovat od spoustu odkazů, tak tím můžete ovlivnit vaše výsledky vyhledávání. Distancujte se pouze tehdy, pokud třeba ten web, který na vás odkazuje, po předchozí domluvě nechce tady tenhle odkaz na vás stáhnout. Pak je možnost Dizavou tool. Vy dostanete zprávu o tom, že jste něco takového udělala, má je ve zprávách Webmaster Tools, tak když tam máte nastavený i jakože třeba e-mail na vás, tak tím dostanete zprávu, ale nikdo další, jako už to nebude překontrolovat, to je prostě věc, kterou vy uděláte automaticky. Stejně jako kdybyste třeba změnila preferovanou doménu, nebo jste udělala 301 redirect, tak dostanete takhle zprávu, ale už to nepodlíhá někomu, že to prostě tam v tom procesu ještě odškrtne, jakože tak jo, můžeme taky. Tak jo, děkuju. Prosím. Ještě nějaký závěrečný dotaz? Tak pokud ne, Jakube, děkuju. Děkuju. A děkuju vám, dámy a pánové. E-commerce konference končí, to jste asi pochopili, já už vás nechci dále zdržovat. Vyplňte nám prosím dotazníky, jako vždycky my je opravdu čteme a snažíme se být potom lepší, takže všechno, co tam skritizujete, tak se pokusíme vylepšit, ale budeme rádi, když nás pochválíte, to nás vždycky tak zahřeje na srdíčku, speciálně tamhle kolegyni, event manažerku Aničku Kaldarerovou, díky za dobrou práci. A samozřejmě už teď tým je připraven, kdyby nikdo z vás chtěl dorazit na afterparty, klidně si vemte kamarády, partnery i děti. Máme tam dost místa, Malá Štuparská 7. Díky a za rok zase naschledanou.